Zdarec lidi, já jsem Matanoni a konečně tady máme pátý chapter Bendyho a stroj na Inkoust. Strašně dlouho jsem se totiž, takže musím to zapnout. A dáme poslední role, takže jdeme na to. Everyone knows that song. Who are you? Why are you here? I was invited by an old friend. And now I can't leave. Then you know more than we do. Are you gonna let me out of here? Down here, strangers aren't good things. How can we trust you? We don't even know what you are. My name is Henry. I used to work here. I honestly don't know my name, so they call me Alice, but I'm no angel. You go back and rest. We'll talk again later. Oh. It's only for a few hours. No need to worry. I won't go far. Only up to level 6. Just stay here. Keep an eye on Henry, okay? I'll be back as soon as I can. I promise. Henry? Here. You must be hungry. Sorry. It's all we have. Co se tady děje? I know you're watching me. It's just a little creepy. You're the one that writes on the walls. We all do. For some poor souls down here, it's the only way they can be heard. But you don't want to touch the ink for too long. It can claim you, pull you back. That's how I met Tom. Why do you call him Tom? He just seems to respond to it. Well, let me show you something. A while back, I was mapping out one of the upper levels. When I noticed something reflecting off a piece of glass. I held up the glass, looked through, and on the wall behind me was a hidden message. So I kept looking, and found more and more messages everywhere in the studio. But you can't see them with your eyes. Only through this. Take a look. I don't know who's leaving them, but I think they know how to get out of here. Where does it all lead to? Nowhere. I followed them for a long time. Just leads me in circles. I don't think I meant to leave this place, Henry. But maybe you are. Alice, please let me out of here. Tom thinks you're dangerous. And what do you think? I think you're the hope I've been waiting for. Go to sleep. Maybe tomorrow will be better. That was really stupid, Tom. You shouldn't have gone out there. Now that he's seen you, it's only a matter of time before he finds us here. Yeah.
stand right outside the door. What's going on? He's coming. We have to move on. Tom, we have to let him out. Ne, nekoukej se na něho. Pust mě. Dobře, dobře. Pravý tlačítko. Prostě odsuď, tak hrozně moc otázek. Uniku. Pojď skrz dveře. Jaký dveře? Pojď za mnou. Znám cestu. Čka, inkou. Dám si lžičku. Tady byl celou dobu tajný východ. A tajný záchod. Spláchnout? A, hej. Tak, a tu za nima. Za náma. Ryby? Vy tady máte ryby? Takže oni nás opravdu vězní. Že neví co. Zač. Oh, krás. Lodě. Pust mě na ní. Pust mě na tu loď. Jelej. Aha. Počkej, počkej na mě. Držet. Wow. To jste teda moc daleko nedopluli. Sounds like something stuck in the paddle wheel. Oh! Oh! Ne. Padni. Padni. Hele, jeď. Tohle jsou Colossal Wonder. Tohle je to, podle čeho se jmenuje čtvrtý chapter. Asi. To je. To za mnou? Jeď. Dva. Co je? Ho. No, jeď. A nebyl jsem dost rychlý. A tohle se mi líbí, čekal jsem tady od toho chapteru, tady budou nějaký nový věci, nějaký nový mechaniky a tak, doufám, že tady nová umělá inteligence třeba. Ale zatím se mi to hodně líbí. Tak, rychle. Jedu. Neotáčím se. Je to přede mnou. To je. No ní. Dělej. Čisti to. A jeď. Uhu. Dobrý, už to zase zalezlo. Zas. Já to už ne, no tak, už tam budu. Doufám teda. Tamhle to vypadá, že je tam zase nějaká jiná zeď, tak asi už. Dokonce? Je tam tma? Jo, tady už bude konec. Tady bude nějaký hnusný jumpscare. Já se ani nekoukám na tu svítku. Tak a už to pluje zase jinak. Jo, tady něco bude.
Oh, ahoj, jsi byl na týz... Oh. To je celá vesnice. Pevnina! Pevnina! Co je? Ne! Vyhrabe? Chce mi! To je přesně ta jiná umělá inteligence, o který jsem mluvil. Slyš mě, tebe jsem tady třeba nečekal. Proč neučíkáš rychlej? Kde je? Běž. Ale máš jiný hlas? To je možná proto, že se znovu zrodil z toho inkoustu. To má jiný hlas. Padni ode mě. Nech mě. To je nepříjemný, když za mnou takhle chodí. Ne, to bylo... Doufám, že jde zabít. To asi měl by, nebo mám dát něco jiného. Ne, to jsem nechtěl. To je pravým tlačítkem totiž. To sklo, záhadný, tajemný, ukazuje tajemný nápisy. To je tvoje maska, a? To je. Že dá? Takže, oh, nech mě! Ty máš obličej? Ne. Tome! Jo, Tome. Times. Au! Ahoj, já jsem... Tam nechal. Oh, díky. Chtěli jste mě zabít. To už jde pro vás. Was that him? I don't think so. The searchers and the lost ones built this place. Sammy must have been keeping them at bay. Now that he's gone. Looks like we're in for a fight. Get ready. My jsme mu zabili jejich šéfa Sammyho. A? Oni se jdou pomstit za Sammyho. Dechni. Taky. Ne, dobře, zdechnu já. Nepojď se. Ne, ty zdechni. Bylo jich hrozně moc. Pokračujeme v bitvě. Jo, to jsou Lost Ones tady už. Nech mě. Respawnování tady dodává jako strašně, že to respawnování vypadá, že je fakt spojený s tím příběhem a že se fakt znovu zrodím vždycky spoustu a pokračuju v té. Ne, že by se restartoval, ale já v ní fakt pokračuju. Takže asi moje teorie, co jsem říkal předtím, je pravdivá. Se právě ani už nebojím umřít, protože jim znovu zrodím. Kolik vás tady ještě bude? Celá vesnice?
Podle mě ale už nebaví všech tady moc. To trvá moc dlouho. Ještě vy? Where they're gonna crawl out of next. Probably best if we stay together from now on. Henry? Think you can lead the way? Chtěli jste mě zabít. A pořád mě asi chcete zabít, to nevypadá moc bezpečně. Co kdyby jsme se otočili? Takže jsme zase zpátky v nějakých studiích Inside World, jo, takže tam mám jít. Tam. Je, tak jdeme sbírat trubky. A hele. Thomas Connor. Pokud jsem to pochopil správně, oni testovali asi prostě vytvářet ty stavy. První, který ho vytvořili, byl Bendy. A že to byl, že selhali, že se rozbil. Možná může být Ink Demon, ale to my nevíme. Hledáme trubky. Tady žádná není. A tady je Inkoust. Překvapivé. Mám zbraň. Co? To bylo v traileru. Watcher gang. Not these guys again. I better stay. Joey Drew. OK, takže Joey Drew zase říká, že asi ho ti, co pro něj pracují, tak nevěří, ale že on to mu tady šéfí, takže říká, že bychom mu všichni měli věřit. Ale nikdo mu věřit nechce. Holy Frank. No co na to říct, on si prostě pořád stěžuje. V každém chapteru. Tady z toho bychom mohli dostat ink. Tak nic, tak si mě zabijí. Nova. Krát už jsem tady umřel. Takže oni opravdu vytvořili monstra z Inkoustu. A první byl teda Bendy. A Joey říkal, že by ho měl být někde zavřenýho, protože vypadá nebezpečně. A že nemá jako kdyby žádnou duši. Ale že by mu Joey nějakou mohl dát. Má jich přece stovky. Čímž nejspíš myslel zaměstnance. Kancelář Joeyho Drupa. Takže tady si zase Joey povídal se Suzy Campbellovou a říkal jí, ptal se jí, jestli nechce spolupracovat s ním na nějakým projektu. Měl spíš právě, že myslel to vytváření těch pohádkových postav v realitě a zněl hrozně podezřele, jako by jí chtěl do toho stroje hodit. A já mám Inkoust. Jsou tady všichni. A kde to jsem? Tady urvaná zeď.
Přebuju. Demon. On tady bude chodit taky. Hádám, že démon není Joe. Asi. Jenom... První. Oni tam jsou všichni tři. Jsou hnedka za mnou otevřít. Jak to jsem podělal? To jsem ještě všichni. Tak, dobrý. Jsem zbytečně... ta věc. I když jsou stejně rychlí jak já. Je tady. Je. Au, já jsem se ale lekl. Doufám, že to v tu chvíli zůstane. Jo? Ahoj, pojď sem. Tě oběhnu. A tam je druhej. Dobrý. Nepotkám třetího. Nesmím. Nesmím potkat třetí. Nesmím. Pokud jo, tak jenom ať je za mnou. O, tak už jsem starý. Takže to hodím jenom do toho. Zapte mě? Jo, poslední. Jako dobře, asi tvůrci chtěli, aby tento chapter byl delší, ale... nechci, aby byl stejný jako třetí chapter, protože ten byl fakt nudný a bylo to... podobný jak to, co jsme dělali doteď. Jo! Trezor? Krabice, to je v krabicích, to bylo taky v... Demon to vzal. Looks like whatever was here was taken long ago. How did you get down here? It pays to carry a rope. You should try it. Ah. Look, I know where we have to go. But it's not going to be pleasant. The Ink Demon has something that we need. I'm going after him. You want to go to his lair? Mm-hmm. Are you crazy? That's death. That's where the trail seems to lead. Well, it's probably close by. Probably through that door. But it won't be easy to open. I'll need three gears, a crowbar, some kind of counterbalance. Huh. Well, that works too. I guess. Já nevím, co bylo v té krabici. Každopádně potřebujeme to a má to Ingrémon. Jak má tu svatozář? Tady to vypadá podobně jak v prvním chapteru. Takhle ty dveře ten... Tohle je taky z prvního chapteru. Quiet. Don't make any noise. Ne. Smrt. Jo, smrt. Tam je ten inkustový stroj. Jel furt dolů. See any way around. Nothing to build a raft with. We'll have to wade across. We can't. We're not like you, Henry. If we go in there, well, a drop of water in the ocean is rarely seen again. And I guess it's all up to me.
And I don't even know what I'm doing here. I don't even know why this is all happening to me. You're here for a reason, Henry. There's always a reason. Even when you can't understand it. It's time. Set us free. Tohle je obří inkoustový stroj a nahoře je normální inkoustový stroj. Oni nemůžou do toho. Tak. To jste mohli, no? Zbraň mě dá. Ach jo, zas budou ty halucinace s rukama. Já si pamatuju své jméno. Dáte. To nechci mačka dát tu paku, nechci. Trůn, to je jeho trůn a nahoře jede Butcher Gang. A my Butcher Gang. Další pohádky s Bendym ve vlaku. Démone. Jsem doma. Joey. What one can accomplish with their own hands. A lump of clay can turn to me. If you strangle it with enough enthusiasm, look what we've built. We created life itself, Henry. Not just on a silver screen, but in the hearts of those we entertain with our fancy moving pictures. But when the tickets stopped selling, when the next big thing came along, only the monsters remained. Shadows of the past. But you can save them, Henry. You can peel it all away. You see, there's only one thing Bendy has never known. He was there for his beginning. But he's never seen the end. The end. Demon, eh? Co se děje? Co přetváříš? Proč je tady všechno? Aj, co se děje? Paka. Ne, já jsem tady s démonem, co mám dělat, jsem tady s démonem, kam mám jít? Tam. Proč jsem tady s démonem? Bendy, ty mě zachráníš. Tamhle jdu, tam. Co se děje? Tak, kam jsem to chtěl? Tam. Já si počkám, až tady proběhne. Jít! Jdu! Páka! Co je? Kam ještě? Tam někam. Tady to vypadá jak východ. Proč jdu tak pomalu? Jo, to je ten východ. Ale já potřebuji ještě jednu páku. Ještě jednu. To je dobrý. Tohle se mě líbí. To se mně nelíbí, ale... Poslední páka. Dělej zdrahy do toho podělaného východu. Že tam jsou ještě jedny dveře. Že je páka u toho někde?
Není tam páka? Mám si jít najít? Pracuju na tom. Tamhle něco napsanou na zemi, tak to se... open... Jo, jasně, open this door. Ještě jednu páku. Ne! Zrovna semka. Tohle mám. Tohle taky. Tady se teďka proběhl, takže bude tady. Ne? To by hrabe už. Měl by se jít vyspat? Nechceš se mi ukolé bavku? Chuj. Tamhle ještě můžu jít někam. Mně není vůbec příjemný. Tohle nebylo taky dvakrát příjemný. Mám zmáčknutý. Víš co, mě jsi úplně ukradený, běhej si jak chceš. A, tady je. Tak to teďka zase proběhnu celý. Ahoj. Jo, to je v pohodě, já můžu chodit po stranách. Good. Zajímavý, že se přetvořil až teďka třeba. Že se nepřetvořil někdy předtím. Tak. Kde je Elisa Tom? Kdo se směje teď? Zpátky. Jde u kočárku. Jde žongluje na balonku. Nějaký power set. A dveře. Dveře, co se neotevřel, takže nic. A hele. Jak nenápadné. Jo, ty musíš rozrazit ty dveře, že jo? Ne, běž ode mě pryč, to je hnusný. Vypadni. Řežeš? Pojď do těch dveří. Ne, blbečku, tady máš dveře, vidíš ty dveře? Tady. Sem. To je divnej vetřelec. Ne, to nerozbil. Jasně. Další, ha. No, nás to zaplaví. A on se do toho možná nemůže namočit, ne? Jak říkala Alice. Sem. Pečku. Bum. Dveře. Dělej. A, nevidím nic. Já vidím, ale už tady světlo, ale já se nechci otáčet. No, další dveře a jsme zpátky. Ty dveře už se neotevřou, takže tady bude další boss fight. A, jo, konec, musím ukázat konec, jasně. Bendy, jak skončíš? Mě zajímalo, jak skončil Bendy. Konec. Moment, tak to je. Lindo?
Jak se... Henry! To? So soon! I didn't expect you for another hour yet. Now you're just trying to impress me. But I know, you have questions. You always do. The only important question is this. Who are we, Henry? I thought I knew who I was, but the success starved me. Nothing left but lines on a page. In the end, we followed two different roads of our own making. You, a lovely family. Me, a crooked empire. And my road burned. I let our creations become my life. The truth is, you were always so good at pushing, old friend. Pushing me to do the right thing. You should have pushed a little harder. Henry, come visit the old workshop. There's something I need to show you. All right, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see. Dobrý. Tak to bylo skvělý. Jen škoda, že ten chapter byl krátkej, hrozně. Ale jako celá většina toho chapteru byl jenom boss fight. S tím Bendym. Druhá polovina chapteru byla zase... O Alici a Tomasovi. On tam má ten stroj, to je tam má ten stroj v pokoji. Congratulations. Tell me another one, Uncle Joey. Yeah. Zajímalo by mě, jak dopadl Tomas a Alice. To bylo potom. Překvapilo mě, že teorie s hodným Bendym Trolej kompletně zrujnovalo, ale to mě nevadí, protože... Hey, it's just a theory. A to je právě, že to skvělý. Překvapil dokonce i ten konec, kde jsme byli v realitě. Škoda, že jsme neviděli Lindu, ale viděli jsme Joeyho druha. Ale byl krátkej ten chapter a odhalil, co se týče toho příběhu, jakože... No, příběh odhalil, ale čekal jsem lepší. Byl hrozně jednoduchý, ale tak oni tenkrát, že jo, když vytvářeli tu hru, tak ona byla jako celkově taková jednoduchá. A příběh zůstal prý pořád stejný. Nějak ho neměnili. Unlock Sync Tool. Odemknul jsem si Sync Tool v předchozích chapterů, takže to můžeme používat v každém chapteru. Wow. Takže Select Chapter. Archiv. Tady. Jsem zvědavý, co to jsou archivy. Jdete v archivech. Bendy.
Jo, aha. Oh. Takže tady jsou prostě návrhy a to všechno, jak to začali tvořit. Tohle je vlastně místnost, kde byl boss fight s Borisem. To je první to origin. Před nějakým tím vizuálním updatem a tak. Tady na to bychom se mohli podívat v dalším videu. Tamhle to. Koncept bandy, jo, to je návrh toho first version of bandy. To je úplně první návrh bandyho. Tady na to všechno bych se chtěl podívat v dalším videu, kde si prohlídneme tady ty všechny skvělé obrázky a návrhy. Informace o těchto postavách. A... jo? Jsem na to zvědavý, ještě se podívám teda, co tady mají. Takže já jsem rád, že jste se na toto koukali. Napište mi, co si myslíte o tomto pátém chapteru a celkově o tom bandy. Já se na vás budu těšit další, dalších videí, ježišmarja. Dobrý, mějte se, čau, já už je tady. Já ta. Vydám to.